Čus, vítám tě u nového videa. Co by to bylo za návštěvu Japonska, kdyby jsme nevyzkoušeli sushi? Takže jdeme teďka všichni, delegácia. Jdeme všichni se podívat teďka na to, jak vypadá sushi. Vysníme. Jak vypadá? Jak vypadá sushi? Tak, teď dostaneš koněra. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Jo, děkuju. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na ty 3 dny. Jo, dík moc. Ahoj, tak zítra jak to mám tady to auto. Dobré, dobré. Ahoj. One week later. Já jsem zapomněl 104 km, ale snad to nepoznám. Dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkně. No tady sice trošku lak podřený vidí. Tady to taky. No, tam to bylo trochu řízlé to, škrabnuté, tak. Jako ten interiér mě fakt baky baví. Jestli jste nějaký osazený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat. Jak ty, že to má na ET 360 tisíc? To jste nemohli najezdit za měsíc, ne? Najezdil jsem to za měsíc, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Nima Vege. Nima Vege? Vidíte, zase tady jsou takové ty koje, ve kterých si můžete sednout, tam si sedne nebo vyvíme. Co to je? Tam běžeš sobě kubeček. Kubeček? Podkládáš kubeček. Sekvencáš. Já pierdol. A můžeš pít vodě. To je studená tepla? Do píče. To je z navodu. A ty nedal tam herbaty? Nedal herbaty. Já nechci herbatu, to je speciálně japonská voda. Tady je to? Tady je balené... Chceš ramen? Tu je z ramen? Chceš? A tam je sushi. Tu je balený zázvor. No, taky připravy různé. To je sojovka asi. Mouka. Wasabi. Vlastně funguje to tu stejně jako... To tu přijede? Tak. Inovacia. My v Ostravě máme running sushi, ale... Máte? Máme. OK. I've ordered a bunch of stuff, but for me... Take it. To je pro nás? Yeah, it's for nás. Tak rychle? Jo. Yeah. Jak to je? Dám vím, co pivo. Ty chceš pivo? Tak. To se otvírá, že? Já bych chtěl říct, že čekačka na objednávku je tu tak minutu a půl. You order and we wait one minute, two minutes? One minute. Sushi hamburger. Sushi hamburger? Jo. Yeah. Oh, you can try. Kde je sushi hamburger? Kamu, chápeš to? To mi říkej. To je kurva chodil. Ostatně kdo to bude na vůbec ode mě? Podle tu, je. Kamu. A co mám dělat, kamu? Já nemůžu tu chodit tak rychle. To je top. No. To je husté. Extrém. Tam ramen? Mhm. Tak, už jsme poobjednávali první věci. Máme tady nějaké sushi, máme tady sushi burger, máme tady klasické sushi. Pro zajímavost, tohle stojí v Česku tak kolik? 100 korun? To jsou totiž dvě sushi jakoby. A u nás to stojí? Tady to stojí? 15 korun tahle porce. To je šílené. Objednáme si takové pitičko. Vždycky to tady přijede po tom pásu. Vy to naťupáte akorát na tabletu a během pár minut je to tady. Takže jdem vyzkoušet první ramen. Ramen je taky typické jídlo pro Japonsko, že? To je zdo. Co je?
it's too much spicy. It's not, it's like on it, a point, punkt. It's not spicy? No. Okay. Je to dobré, ale je to palivé. Ty nudle jsou skvělé. Samozřejmě v ramenu máte masíčko, vajíčko, zeleninku. Tady mám takovou limonátku. Taková nějaká, nevím, kiwi nebo něco takového. Pojďme první na ten burger, kam vás na to strašně zvědám. Sushi burger. Lukáš. Lukáš, it's like this. No. From top. Ty mi budeš krmit? From bottom. Toto. Já to chápu, kurva. A tak. Co mi mega chutná, jsou tyhle hranolky. Jsou extra tenké, jsou pojďte čedarovou omáčkou. Jsou brutální. To jsou nejlepší hranolky, co jsem jedl v životě. Bardzo dobré, no. Fakt jsou mega dobré. Tam je paku. Co ty kurva mě? Tu máte hamburger. Bober, to grizzlu. Je to moc rychle, ale musím najít grif, já to vždycky taky zadu. Tak, tady mám nějaké, you know what is this? No, nevím. Nevím, co zamůžeš. UFO mozek. Nějaká navleta okurka. Takový sliz taky. Ale je to dobré, je to dobré. Tady máme další takové. To není okurka, to je nějaké... Jako tohle je trošku nechutné. Je to strašně, možná to je tím, že to vidím, a tu konzistenci toho... Mrtky. Prostě. Točíme seriózní video. Nemůžu znáš? To ti necháme, Mko, zase. Na tohle jsem zvědavý, to je obrovské sushi, plněné zeleninou a krabi tyčinkou. I tu se nedává do sojovky? Máš tu soje. I to je typický jed, tak do toho. To je taky McDonald's. Toto je taky McDonald's? Mhm. Do čeho se dává? Do toho se dává sojovka? Ne. Ne, na talířek. Tu si dáš přímo? No. A to jsou typy sojovek, jo? Tak, máš mocné, různé z různých míst v Japonii. OK. Takže každé místo je nějak typické svojí sojovou mačkou. Tak. Co to bylo? Velký. Mega dobré. Mega. Cítím strašně moc sezamu. A zeleninu. A ta rýže je strašně dobrá hlavně. Takže teď tady M-ko nachystám. Tak zkusíme teďka takovou rolku tady. Nevím, co to je, objednal jsem to úplně random. Sojová fazole. Sojová fazole? Sojbín. Je to sladké? Pevně řekl. Jenom rýže. A je to sladké, spíš mi to připomíná takovou omeletu. Ale je to dobré. Ale můj favorit je zatím burger, hamburger. Hamburger? To je top. Klidně můžu ještě objednat, jestli chceš. Wasabi je tu takhle v sáčku. Pak je tu nějaké chili, pepř, sojovky. To je čaj, to je herbata. Tak, herbata. I to si jdeme nasypeš do toho, jo? Tak, i vzaleč kránem, no. OK. To dělá jak moje fitinka na turbu. Tak, no. Aha, hamburger je populární. Wasabi je tady v sáčku, co jsi trošku překvapený, protože bych čekal, že to bude jako v nějakém mističce jakože fresh. A ne takhle balené jenom, ale OK. Tohle je spíš taková sushi rolka než sushi, protože u nás jste zvyklí na to, že tohle jsou dvě. Do you like octopus? No. But I can try. Octopus balls? Really? Yeah, takoyaki. Takoyaki? Yeah, you want with mayo, with cheese? Cheese. I don't like it, but you will. I don't like it too. Mega čerstvá okurčička. Já mám rád hodně okurčičku. Líbí se mi, že ty sojové omáčky jsou podle různých lokalit. To je podle mě top. To u nás nemáme. Já miluji okurkové sushi. Tam je taková klasika. A tady je fakt dobré. To je kuře? Myslím si, že ano. Mega takový klasický prostě řízeček.
Má takovou křupavou kurčičku, ale spojen s tím citronem a s tou majonézou, to boží. Ale mě chutná vůbec na naše kuře. To je znak zlomené ruky. Kuřecí kousky, okurkové sushi, hamburger sushi, za mě top. Ramen je dobrý, ale je palivý. Za chvilku se pustíme do tohohle. Teďka necháme chvilku Jemka napapat a pak si dáme desertík. Shimano. Shimano. No. Jaký je ramen? Spicy, chuj, napravdě. Chuj spicy. Aha. Co to máš, panka? Nevím, co to je. Chodí o to, že Rich mi zamluvil. Rich měl vybrať mi což, co je nejbardziej obžidlivé. Já mám teraz to zjíst. Nejbardziej co? Nejgorše. Nejgorše. Nejhorší? Tak. Já budu teraz testovat. No to je také... Strašné. No tak pojď. No šmierdí jak skrpetky. Jak ponožky. Cítí jak ponožky. Mogę zniknąć? Smrdí to jak ponožky, fakt. No. Kurva. Kurva mać. Jezus. Nie. Please. Co to máš? To je truskawkowy deseriček. Ale japonský. Tak. Ze śmietana, ice cream, truskawka, truskawka. Taste. Nie. Ty nechceš nikomu říct, jak to kupu. Nie. Kupla, co je toto? Co jsi mi říkal? To je lotos. Lotos is a kind of vegetable. To je losos pre vege zeby. It's vege losos. Takže máme tu vege lososa. Jdeme ho zkusit. Nebo tak celer. Já nejím mořské věci, no. Skoro vůbec teda. A toto je octopus boss? Tak já už šmudlíci. Ne, ne. With cheese. Delikátné. Nejdu se neříkat fuj, ale to bylo fakt hustné. Pustíš? No. Tohle má totiž pointu. O, ještě s tou hudbou, kurva. To je dobré, chci. To je puding, strašně dobrý. No, já bych dnešní testování ukončil. Jak to? Hej, Paku. Tak jdeme. Lukáš platí a potom nám pobežíte. Tak, já mám. Do černého. Je to moc nechutná, kámo. Já vím, že to je typické jídlo tady, ale to těsto je strašně hutné. Bylo mě břicho, bylo to mega dobré. Sushi je tu top a hlavně za úplně zlomek ceny. Vyzkoušeli jsme toho spoustu, bylo to mega dobré. Sushi je skvělé, puding je boží. Hamburgerové sushi bylo úplně, za mě top. Hamburgerové sushi, puding, hranolky. Já vím, že to není typický japonské sushi věci, ale bylo to mega dobré. A ten hamburger sushi je skvělý nápad. Fakt je to boží. A to tu upřímně jezdilo nejvíc. Takže díky moc, že jste se koukali. Doufám, že jste se přejedli stejně jako my. A vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.